Lešení postavené. Karle, máš žízeň? Kurva, to je hic. Kde já vezmu studené pivo? Tady je prázdná sklínka. Zaběhnu do sklepa. Ne, nebudu tam běhat, nejsou debil. Poradíme si. Vychytávka. Napívka. A dvě. Jejda, jejda. A jak je krásně orosené. Přímo ze sklepa. To si dám. To si dáme. Ale máš problém se tam aj dostat. Mám problém se tam dostat. Vrátím ho tam, ať se chladí. Chci, že tam máš tu díru. Podívej se do té díry, jak tam visí. Otevřu si ho. Trubku. Na zdraví, Karle. Na zdraví.